Tak já si přeju, aby se do politiky vrátila poctivost. A v tomhle směru je pro mě Strana zelených jediná alternativa. Je to jediná strana bezkorupčních skandálů. A navíc je mě sympatická svým programem, a to především tím, že usiluje o zachování takového vlídného domova našeho, tady té země. A nejenom jako do budoucna, i to, co už vlastně udělala v parlamentu dosud. Za druhý, jako jediná, jako silně podporuje aktivity občanské společnosti. A chce, aby občan se dostal blíž k rozhodování o jeho životě, aby to nebylo o nás, bez nás, aby prostě občan se mohl vyjadřovat k věcem, který ho trápí. A za třetí, Strana zelených jako velmi podporuje taky to, aby se do politiky dostalo víc žen, a dokonce na systému ZIPu, na kandidátkách, a vlastně usiluje o to, aby ve vrcholní politice bylo 30% žen. Proto taky založila Klub zelených političek. Takže vlastně ve všech ohledech je Strana zelených pro mě jediná alternativa, kterou můžu volit, abych tady vůbec se nezbláznila v tomhletom světě a abychom byli šťastní.